Vem si prostě situaci, že přijde někdo za tvým dítětem a ukáže takhle jako auto tebe nebo tvý manželky a řekne, pojď se mnou, mamka měla bouračku. Tohle si představ jako v rukou nějakých diktátorů a prostě různých dezinformátorů. Tam jsme stavili systém pro výběrové řízení dané elektrárny, tehdy byl vlastně ten tender na Temelín, kdy jsem prostě v bezpečnosti začínal, tak jsme fungovali úplně jinak, než dneska fungují třeba ty lidi. Znova říkám, není to prostě o legislativě, je to o tom vědět, že to je součást mého biznisu a potřebuju to k tomu biznisu. Ty jsi tam tenkrát přirovnával vlastně, když si vysvětloval to, jak influenceři prodávají ty svoje produkty, tak si tam zmiňoval Jardu Jágra, jak tenkrát prodával ty žvejky. A to byl tak jako silný příklad. Hezký den, dámy a pánové, vítejte zpátky na Czech Cyber TV. Dnešním hostem tohoto rozhovoru je Jan Pich, Cyber Security Director ze společnosti EY. Honzo, vítám tě. Ahoj, Stando, děkuju. Díky, že jsi udělal čas. EY je společnost, která možná je známá spíš úplně nějakýma jinýma aktivitama, než tím, že by se zabývala kyberbezpečností. Tak mohl bys nám trošku popsat to, jak vůbec vznikl třeba ten tým v EY, který se zabývá tou kyberbezpečností? To je pravda. Je to vlastně i jedna z věcí, když jsem prostě do EY nastupoval, protože EY je známý spíš skrze daně a audit. Ale málo kdo vlastně ví, že my máme i konzultingové služby. A já jsem vlastně součástí technology consultingu, což je suma sumárum okolo 70 lidí. Máme vývojáře, máme architekty, máme business analytiky a je tam právě i část cyber security. A jedna z těch mojich jakoby rolí nebo úkolů při nástupu do EY byl budovat vlastně jméno EY i v komunitě cyber security, aby lidi viděli, že děláme jenom daně a nejenom audit. A to byl v jaký rok, když ty jsi tam nastupoval? Já jsem nastupoval v roce 2022 v březnu. 2022, takže za 3 roky se ti podařilo ten tým jako postavit tak, abyste byli schopní dodávat teda bezpečnostní služby. No, já jsem nastupoval vlastně v březnu a měl jsem v týmu nějaký 4 lidi, takže jsem předtím z toho předchozího působení, kde prostě jsem vedl víc týmů a prostě řádově jako desítky lidí, tak najednou jsem přišel a měl jsem tady jenom 4 lidi a říkám, co tu vlastně budu dělat. Že? A ten cíl byl vybudovat nějakou kompetenci, aby v EY vůbec nějaká taková kompetence jako cyber security byla. Víceméně začínali jsme zejména s tou oblastí governance, což je vždycky taková ta nejjednodušší oblast v uvozovkách, kde jako lze začít. To znamená zákon o kybernetické bezpečnosti, různý audity, ale ten náš směr, kudy jako jsme se vyvíjeli, tak vlastně do dnešních nějakých 16 lidí jako kmenových, plus asi 10 kontraktorů, se kterými dlouhodobě zpracujeme, tak ten tým už vlastně má ty kompetence mnohem dál než jenom consulting v oblasti governance a regulace, ale už děláme právě i technické věci a blížíme se, bych řekl, fázi, kdybychom chtěli dělat nějaký větší implementace a být v technické kompetenci mnohem lepší. To je skvělý. Co to vlastně vůbec obnášelo, teda, když jsi tam přišel a podíval se na ten úkol, teda, co máš před sebou. Tak co bylo jako ten první krok, co člověk teda musí udělat? Bylo toho asi dost, jako byla to pot a slzy, jo, ale ve své podstatě úplně první jako bylo potřeba si říct, co vlastně teda máme dělat, co jsou ty stávající kompetence, koho k tomu budeme potřebovat. To znamená, začali jsme řešit, jak by ten tým měl vypadat. A druhá věc samozřejmě tím, že jsme živí, že jo, z těch projektů, který děláme, tak sehnat i nějaký zákazníky. Takže ono to bylo, tak bych řekl, jako na více frontách. Jedna věc, co nás čekala, bylo opravdu jakoby posílit ten tým, dost tam lpíme na vlastně budování těch kompetencí, takže spoustu lidí třeba v tom týmu začínalo a postupně ty kompetence získávalo formou školení a různých projektů. A pak samozřejmě byla ta druhá stránka a to je získat ty zákazníky, protože pokud to jméno na tom trhu nemáš, tak špatně se ty projekty vyhrávají. V tom výběrovém řízení jsou nějaký požadavky, ať už na počet let, zkušeností, certifikace a podobně. A tohle to všecko vlastně jsme si museli zmapovat, říct, co nám chybí a postupně to budovat. A tím, jak jsme se postupně balili na ty klienty a balili, tak vlastně se začínala i otevírat ta síť naše zákazníků a prostě najednou věděli, že
že v EY může být jako tým, který dokáže dělat prostě víc než audit a daně a že dokáže ty služby dělat dobře. No jasně, a mě zaujala jedna věc, že říká, že si tam vlastně budujete ty kompetence. Je to i kvůli tomu, že dneska se říká, že často prostě ty lidi na trhu nejsou, nebo dobrý lidi na trhu nejsou a ta cesta toho dávat těm vlastně lidem možnost na sobě pracovat a vzdělávat se je jednou z tou jednodušších, jak mít a vybudovat ty profesionály v tomhle oboru. Určitě je fakt, že ty lidi se hledají blbě. A když už toho člověka najdeš, tak většinou jsou ty finanční požadavky lidí dost nadsazený oproti prostě tomu běžnému trhu nebo jakoby jiným profesím, tak bych řekl, že v tom IT a v té bezpečnosti je tohle taková jako specifická záležitost. Takže vybudovat nebo schopnost vybudovat si ty lidi u nás je určitě něco, co je gro toho, protože jsme dokážeme vlastně od těch jako kluků vybudovat někoho, kdo pak dokáže dělat třeba seniornější věci. Zároveň vlastně i ty seniori, kteří u nás už pak působí, tak jednou z těch klíčových věcí, které ty lidi mají, není jenom ta kompetence v cyberu, ale třeba i schopnost to předávat právě juniornějším kolegům, vést nějaký juniornější tým a budovat si třeba nějaký svoje zástupce a jako další lidi, kteří by v tom oboru působili. Takže toto si myslím, že je dobrý a určitě jen to jako lehčí, než jít a koupit si na trhu prostě toho nejdražšího člověka. A ty osobně, když se teda podívám na to, jsi měl předtím už zkušenost s kyberbezpečností, nebo jsi přicházel z nějakého jiného oboru úplně? Ne, já jsem od začátku vlastně v kyberbezpečnosti hned, co jsem skončil vejšku, respektive ještě na vejšce už jsem nastupoval. Takže tam jsem nastupoval už do ČEZu, do kyberbezpečnostního týmu. Tam jsme stavili systém pro výběrové řízení jedné elektrárny. Tehdy byl vlastně ten tender na Temelín, takže my jsme se podíleli na stavbě toho systému. Tam to byla moje první práce. A odsaď jsem pokračoval do Home Creditu. Tam jsem vedl vlastně ty bezpečnostní týmy s tom spojený s provozní bezpečností, to znamená provoz těch technologií, bezpečnostní centrum monitorovací a architektura. Takže ty vlastně jako celý život se věnuješ té bezpečnosti, když to tak řeknu. No je to od tak, vejšky jako až teď. To jsem nevěděl. Co tě nejvíc za tu dobu teda jako překvapilo třeba ve vývoji tomu, kam se posouvá kyberbezpečnost? Je něco takového, co bys dokázal vypíchnout? Ono už jako pár let v té bezpečnosti jsem a když jako na to koukám, tak už začínám jako vidět ty etapy. Jo. Už začínám prostě vidět takový to, kdy jsem prostě v bezpečnosti začínal, tak jsme fungovali úplně jinak, než dneska fungují třeba ty lidi. Dneska, když nabereš juniora, tak má k dispozici plný internet, prostě věcí, znalostí, má k dispozici umělou inteligenci, má k dispozici chatboty. A to za nás nebylo, že jo? Protože když jsme v uvozovkách začínali, tak ty věci jsme se museli prostě učit jako ručně. Takže doba, kdy jsme, a ještě kort třeba v tom Temelíně, ten systém byl podstřihnutý od internetu, takže mi cokoliv nám třeba v tom systému vyskočilo nějaká hláška, ten systém se zasek, tak já jsem prostě musel vyjít ven, načíst si o tom něco a jít zase dovnitř a tam jako něco zkoušet. A to byly ty praktické zkušenosti, které si myslím, že nás jako formovaly. A to dneska není. Takže myslím si, že by to, co mě překvapuje, je jako změna té práce a je vidět, že vlastně dneska ty lidi začínají třeba trošičku jinak, mají v tom něčem jednodušší. Na druhou stranu mají to zase v tom složitější, protože třeba ta poptávka po těch juniorech, bych řekl, tak trochu jako vidět, že klesá. Třeba právě s nástupem různých chatbotů a rozvojem umělé inteligence. Víc vidím ten demand ze strany firem po těch expertech než po těch juniorech, protože dost často ta juniorní práce se vlastně dá udělat pomocí nějaké technologie a ten junior třeba už tolik potřeba není. Myslíš si, že to je dobře, protože takhle vlastně ti junioři můžou přijít o nějaký místo, který by normálně dostali a nabrali ty zkušenosti, že? Vidím v tom jedno velké riziko a to, že vlastně, když ty junioři dřív začínali a ten junior prostě začal nějakým bez soku nebo nějakým bezpečnostním centru, tak ty věci prostě musel dělat manuálně. To je to prostě to, co jsme dělali v úzovkách my. A dneska máš různý pokročilý technologie, kdy prostě vyhodnocení třeba toho incidentu nebo těch logů už udělá nějaký automat nebo nějaký skript nebo nějaký SOAR a ty junioři si to nemají kde naučit. A vlastně vidím tam jedno velké riziko, že jako nepřichází, řekněme, ty hands-on zkušenosti a ty lidi nerostou na těch praktických zkušenostech. Vidím, že tam je strašný tlak na to, aby ty lidi všechno uměli hned, aby si to uměli najít, ale myslím si, že jim bude chybět prostě ta praktická zkušenost a vzniká tu vlastně jakási díra, kdy ty lidi už nebudeš nabírat na L1, ale
ty L2 jednou dojdou. No jasně. A nový L1 se v uvozovkách nenadodí. No je to tak, no. Ono se často teď spekuluje o tom, komu vezme AI práci, ale ono to jako nebude o tom, jestli to vezme práci, ale přesně ten threshold toho, co ta AI umožní i těm třeba juniorům jako udělat, možná způsobí to, že vlastně ten gap, že ti junioři jako nebudou potřeba a pokud se hned od začátku člověk neadaptuje a sám na sobě nebude pracovat, aby se opravdu co nejrychleji dostal jako o tu úroveň vejš, tak tam si umím představit, že bude mít jako problém potom. No. Na druhou stranu, to, co jsi říkal, myslím si, že je to zase na druhou stranu nejrychlejší cesta, jak si vybudovat ty experty, ty profesionály. Že když člověk narazí na nějakého opravdu šikovného juniora, který chce na sobě pracovat a správně ho vede, tak za několik let si vybude experta, za kterýho by zaplatil prostě na tom trhu dneska mnohonásobně víc, kdyby si koupil jako už hotovýho člověka. Jasně. Když se podívám teda na to EY, co vy konkrétně dneska jako bys řekl, že je váš grow business? V čem jste nejlepší jako při pomáhání těm firmám? Myslím si, že máme dobře rozvinutou tu governance nebo tu legislativní oblast, protože to bylo vlastně to první, s čím jsme začali pracovat a i tam ten tým začal růst. Hodně jsme dělali finanční sektor, to znamená, mám tam v týmu vlastně frakci, která se věnuje čistě finančním regulacím, jako je DORA, PSD2 a podobně. Na druhé straně samozřejmě tam je tým, který se věnuje novému zákonu kybernetické bezpečnosti, což vlastně NIS2, směrnice NIS2, byla v době, prostě, kdy jsem nastupoval do EY těsně před schválením, takže to bylo jedno jako klíčových témat, na kterým jsme ten tým stavili. Takže bych řekl, že tyhle ty oblasti, ta regulace, ať už zákon nebo třeba ty finanční regulace, jsou něco, co v tom týmu bylo od začátku, kdy ty lidi vyrostli a dneska bych řekl, že patří opravdu ke špičce v tom oboru a těch tématů. Když říkáš tu regulaci, tak to je docela aktuální téma, že nový zákon o kybernetické bezpečnosti vyšel v platnost 1. listopadu 2025. Jak ty vidíš připravenost firem úplně obecně na ten zákon? Vidíš nějakou paniku, nebo jsou ty firmy jako spíš připravený? Ví vůbec, co mají dělat? Třeba co se týče vlastně registrace na NewKib portál. Řekl bych, že jsou to takové jako dvě skupiny. Jo. Jedno jsou ty matadoři, kteří byli už regulováni tím původním zákonem kybernetické bezpečnosti. Jsou to velké společnosti, které si uvědomují, že to není jenom o tom splnit legislativu, ale že bezpečnost je něco, co je klíčovou součástí jejich biznesu a bez bezpečnosti jednoduše ten biznis nemůžou dělat. A u nich se i projevila podle mě ta zkušenost s tou regulací, protože mnohem líp věděli, jak se na to připravit, věděli, jak naplánovat budget, věděli vlastně ty kroky, jak vůbec zjistit, jak ten nový zákon na ně dopadá. A bylo to pro ně jednodušší, byli jako víc klidu. Na druhou stranu bylo vidět, že samozřejmě jsou tam oblasti, se kterými jako potřebují pomoc, protože ten nový zákon oproti tomu původnímu bych řekl hodně míří do těch praktických rovin, vys prostě to hlášení incidentu do 24 hodin, to prostě už není jako disciplína, kterou zvládneš jenom jako na papíře, to už musí být něco, co musíš mít nacvičenýho a ty týmy na to být připravený, prostě jednoduše to nesplníš papírem. No. Ta druhá skupina, to jsou firmy, které doteď regulované nebyly. Taková ta varianta, kdy jako doteď jsme regulovaní nebyli a spadneme do toho vyššího režimu, bych řekl, že to jsou ty skupiny společností, kde ta panika jako trošičku je. Z našich zkušeností vidím trochu jako zdrženlivost. Spoustu firm to nechává na poslední chvíli, teď ke konci roku spoustu zakázek a vlastně řešení o tom, jestli vůbec pod ten zákon spadám, to už není ani za minutu 12, to už je 5 minut po 12, bych řekl. Zjišťovat, jestli ten zákon na mě je. Spoustu firm hledá kličky, proč vlastně ten zákon na ně vypadat neměl, což je taky z mýho pohledu naprostý šílenství, protože znova říkám, není to prostě o legislativě, je to o tom vědět, že to je součást mýho biznisu a potřebuju to k tomu biznisu. A pak jsou společnosti, které se s tím v vozovkách smířily. Viděli jsme pár zákazníků, kteří se prostě dopředu ozvali, řešili jsme registraci, v pohodě se zaregistrovali. Teď se plánují budgety na nějaké gapové analýzy, případně potom investice do technologií. Takže je to tak od Aše k Tatrám. Víc převažují ti, kteří to nechávají teda na poslední chvíli a dost firem jsem teda zaznamenal, že se snaží to opravdu oddálit nebo odargumentovat, aby pod tu regulaci nespadly.
Ono to možná souvisí s tím, že vlastně roky, já tady sleduju trend toho, jak ten vyšší management vnímá vlastně kybernetickou bezpečnost a jestli ji vnímá jako nějaký náklad, který se teda jako udělá třeba až později, odkládá se jako na pozdější dobu, nebo jestli ji vnímá jako investici do vlastního přežití, což dneska je, že jo, protože tady máme ransomware a další typy útoků, které dokážou položit tu firmu. Vysledoval jsi za ty tvoje roky a kariéry v cyberu nějak změnu třeba vnímání toho vyššího managementu kyberbezpečnosti? Myslím si, že jo. Minimálně ty regulované subjekty už třeba tím původním zákonem, tak tam, kde jsem měl možnost to řešit, tak byl ten stav ze začátku hodně, jak si říkal, že vlastně ten management to nechápe. Dost často tam je takový to tření toho, že vlastně to IT nebo ten bezpečák to tomu managementu nemůže vysvětlit. To jsou dvě úplně různé jako disciplíny a to prostředí mezi nimi prostě jako ten překlad nefunguje. Takže byla ta situace, že ty firmy si to neuvědomovaly. Na druhou stranu bych řekl, jednak s rozmachem sociálních sítí a vůbec toho mediálního světa se k nám ty informace o tom útoku a o tom dopadu dostávají mnohem rychleji. Takže spousta lidí vidí o těch útocích, čte, je to prostě téma, bych řekl, už i běžný populace. A na druhou stranu spoustu firem urazilo v té digitalizaci obrovský krok. 10 let zpátky, 15 let zpátky ta digitalizace třeba v těch společnostech nebyla taková, jaká je dneska. A tím, jak ty firmy na ty digitalizaci se samozřejmě stanou závislí, tak ten útok je víc bolí. Takže i ty dopady jsou vidět a spoustu lidí z toho vysokého managementu si vlastně uvědomuje, že ten dopad pro ně může být o tom, jestli podnikat nebo nepodnikat. Je to tak a vlastně to, co říkáš, koresponduje s tím, co mi říkají i ostatní, vlastně třeba Adam Kučinský nebo další lidé, se kterými jsem se bavil, že ty velký incidenty jako často otevřou ty oči. Akorát je to teda škoda, že se vždycky jako musí něco podělat nejdřív, než si člověk uvědomí, že to tak opravdu je. A pořád slyším příběhy teď i velkých firem, který se snaží vlastně tvrdit to, že třeba vyrábí nějaký produkt a co nám ty útočníci jako ukradnou. Jo, že tak nám ukradnou recept, ale vůbec si neuvědomují to, že dneska ty útočníci nejenom, že kradou ty data, ale oni zašifrují systémy a jak ten ransomware funguje. Přijde mi to škoda, ale zase na druhou stranu, jak říkáš, je to o těch jednotlivcích, na těch jednotlivých pozicích. A myslím si teda, že dlouhodobě se to vnímání toho zlepšuje a i chuť investovat do kyberbezpečnosti je větší. 100%. A i ten nový zákon nám v tomhle si myslím strašně pomůže, protože jednak že tím přímou odpovědností vedení, který tam je, ale jednak ty pokuty. To očekávám, že prostě padne jedna větší. Myslíš, že budou padat, jo? Jedna větší první pokuta spadne a myslím si, že se ten pytel strašně roztrhne. A tam to není teď už vlastně jenom o těch pokutách, ale i jsou zajímavý vlastně ty nefinanční jako penalty, které tam můžou vzniknout jako pozastavení funkce statutára, že jo? To je jako samo o sobě taky není úplně příjemný. Každá firma, že musí mít manažera kybernetické bezpečnosti, ty regulovaný teda a tak dále. Je to krok správným směrem, akorát já se trošku bojím toho, že tím, jak těch regulovaných firm je spousty, takže prostě nebudou kapacity na to reálně kontrolovat a aby to teda mělo nějaký reálný dopad. No, ale uvidíme, nechám se překvapit, teda jsem na to zvědavý. Souhlas. Těch firm bude tolik, že si myslím, že ty kapacity z Národního úřadu pro kybernetickou bezpečnost nebudou takový, aby prostě to dokázali zkontrolovat. Na druhou stranu, myslím si, že to ukáže se pak při těch incidentech, protože, jak jsem říkal, ten digitální nebo mediální svět je dneska jako úplně jinde a ten incident se prostě tak jako tak někde objeví. Že? Přesně tak, já jsem to říkal nedávno Honzovi Kopřevovi, my jsme dělali takovou predikci na rok 2026 a já jsem mu říkal, já prostě cítím, že se stane jako nějaký velký průšvih. Cítím tam nějaký jako velký kybernetický incident. Přijde mi, že už dlouho jsme v České republice. Teď vlastně se nic jako extra vážného nestalo. Naposled jsme měli na začátku roku u našich bratrů Slováků vlastně katastr, že jo, ty tam řešili tenhle velký incident, ale v Česku, když o tom přemýšlíš, tak vlastně nic extra nebo minimálně nic, o čem bychom teda jako věděli, mediálně se nestalo. Je možný, že se něco děje jako za zavřenými dveřmi, ale říkám trošku pesimistická jako
odpověď, ale cítím to tam, no tak uvidíme, jestli to pomůže i potom těm firmám zase to vnímat trošku jinak. No. Nějaký náznaky z okuláru jsou. Přesně tak. Když se přesuneme od té regulace trošku k jinému tématu. Já si totiž pamatuju, a teď nevím, co to bylo za rok, bylo to ve Škodovce. Myslím, že 2 roky zpátky, protože EY kromě toho, že pomáháte firmám s těmi regulacemi a gap analýzami a tak já jsem se s tebou potkal často na různých akcí pořádaných třeba Centrem kybernetické bezpečnosti, takže podporujete Kybercenu, podporujete i třeba Týden pro digitální Česko. A myslím, že v rámci toho Týdne pro digitální Česko v Mladé Boleslavi ty jsi tam měl přednášku a je to 2 roky zpátky a bylo to, myslím, na téma influenceři. Mm-hmm. A ty si tam řekl tak jako silnou věc, kterou si pamatuju do dneška a často ji, jak používám, se mi trošku ukradti. Ty si tam tenkrát přirovnával vlastně, když si vysvětloval to, jak influenceři prodávají ty svoje produkty, tak si tam zmiňoval Jardu Jágra, jak tenkrát prodával ty žvejky. A to byl tak jako silný příklad, nebo tak jako skvělý přirovnání, který dneska jako z té naší generace ty lidi pochopí okamžitě. A je to vlastně tak jako velká pravda, že mi to zůstalo v hlavě a vždycky, když se s někým bavím o influencerech, tak to jako používám. Takže vy vlastně v EY, kromě toho je důležitý říct, se snažíte podporovat i tyhle ty aktivity, tohohle typu vlastně, je to pro vás důležitý. Jsem rád, že ti to utkvělo v paměti. Musím ti teda říct, že když jsme tu prezentaci připravovali a když jsem jako trénoval tu řeč k tomu, tak tím, že ten tým mám poměrně mladý, nebo je tam spoustu mladých jako lidí a teď tím myslím třeba 25 plus, tak oni to vůbec nechápali. Ne, jo. Oni to přirovnání vůbec nepochopili, že prostě toho Jardu. Oni nezažili prostě tu dobu, jak ten Jarda vystřelil tu žvejkačku na ten manťák. To byl influencer naší doby, že? Je to tak, no. A je to skvělé přirovnání toho, jak vysvětlit rodičům, co ty influenceři dělají. Že jo? Není to nic jiného, než když kouká jako na pohádky ráno dítě a pak se mu tam objeví 10 reklam na různé produkty a pak si ta hračkárna zaplatí prostě nějakého známého člověka, aby řekl, tady tenhle míč, prostě ten je skvělej. Ten je lepší, no. Ale trochu jsem ti teda utekl od otázky, ale jo, tyhle aktivity, které dělá Kybercentrum a Petr Jirásek jmenovitě, tak dávají jako smysl. Dávají smysl firmě, dávají smysl mně. Já si myslím, že je důležitý, aby ta kyberbezpečnost nebyla jenom tématem v IT komunitě. Myslím si, že to je téma, který by mělo být celospolečenský a vůbec bavit se o tom, jaký rizika číhají na naše děti, jaký rizika číhají na seniory nebo na tu střední populaci, tak jsou strašně důležitý. Takže jsem moc rád, že u toho můžeme být. Přijde mi to strašně důležitý téma pro to, aby jsme i tu veřejnost s tímhletím tématem seznámili. Mimo jiný, já si třeba myslím, a my to používáme v našich produktech, když se bavíme o kyberbezpečnostním vzdělávání pro firmy, tak každá firma nebo každý, jako de facto každý si vzpomene na kyberškolení, taková ta jako hodinová prostě prezentace s testem, nalepte si prostě heslo na monitor a takhle. Ale když do toho bezpečnostního vzdělávacího programu třeba zařadíš i takovýhle téma, jako je školení pro ty zaměstnance v oblasti influencerů, sharing, to měl Honza Mikulecký. Ano, to bylo taky silný. No. To jsou, myslím, jako věci, které mají místo v té platformě, v té strategii bezpečnostního vzdělávání, protože přesně to je, co ty lidi si potřebují jako odnes. Potřebují slyšet nějaký téma, který je z jejich prostředí, který je nejenom z práce a oni si to potom do té práce donesou. Takže nejenom proto, že to Kybercentrum to dělá, tak to má smysl, ale myslím si, že i ty témata zapojit prostě do toho běžného vzdělávacího programu ve firmách by mělo být naprosto součástí a tím vlastně to téma otvíráme tomu široký veřejnosti. Vy něco takového děláte jako uvnitř EY, takovýhle školení třeba? Máme přímo kolegyně, která má na starosti bezpečnostní vzdělávání, tak mám linkatý tým a ona vlastně dělá služby v oblasti security tréninku pro firmy. Ve své podstatě buď to ta firma si objedná od nás nějaké školení pro zaměstnance, takže tam přijedeme a uděláme nějakou přednášku právě třeba ve spojitosti tady s tím, anebo navrhuje právě ty programy, takže měli jsme zákazníka, u kterého jsme implementovali tady ten program bezpečnostního vzdělávání. Je to postavené na různých formách gamifikace, takže jsou spolupráce s partnerama, kteří mají třeba únikové hry, jsou tam VR brýle, jsou tam různý
různé formy toho, aby to ty lidi prostě bavilo. Takže tohle to je vlastně jako služba, řekl bych, nějaký moderní bezpečnostní vzdělávání, aby jsme se pohnuli od takových těch nudných prezentacích na hodinu a jeden test, tak se pohnout k něčemu jako modernějšímu, protože i to osazenstvo v těch firmách se tím mění. Jo, už to prostě není jenom prostě jeden typ jako lidí, už jsou tam nadší lidi, kteří třeba tu informaci chcou přijímat úplně jiným kanálem, prostě nechcou hodinový sezení, chcou třeba nějaký krátký video, 5minutový, nebo chcou nějakou hru, jo, prostě mění se to a myslím si, že je důležitý, aby tohle to v tom bylo. Takže proto i tyhle témata tam třeba můžou v tom kyberbezpečnostním vzdělávání ve firmách být, protože tím to uděláš zajímavý. Ty lidi to baví, nepřijdou tam jenom proto, že musí splnit jednu kolonku v ročním hodnocení, ale přijdou tam proto, že je to zajímá, něco si odnesou a vlastně v tím budeme v těch lidech potom nějakou zdravou paranoju, kterou si oni vezmou zpátky do té práce a buďme upřímní, prostě pořád ty lidi jsou tím nejčastějším prostě terčem útoku, přes který ten útočník k nám leze. Je to tak. Druhá prezentace, kterou si měl, myslím, že na stejné konferenci, a to bylo letos, nebo na stejné akci, tam se zvěnoval zase deepfakeům. Zase skvělá prezentace. Já musím říct, že jako je opravdu vidět, že si s týmem dáváte jako práci nad tím. Ty si říkal, že nad tím sedíš s týmem. A je to jako fakt vidět, protože jsou prezentace, řekněme si na rovinu, kde je vidět, že ten člověk si to třeba jako připravil jen tak jako na půl a nějak to tam odvykládal a nemá to takový dopad. Ale tady, když je opravdu vidět, že když si člověk s tím dá práci, ty prezentuješ vždycky skvělý příklady a bylo to vidět i teď na tom deepfakeu, kde si vlastně ukazoval, jak jednoduše dneska už jde naklonovat něčí hlas a pak vlastně ti vložit do pusy něco, co ty si neřekl. Což mě je jako celkem blízký téma, protože kdyby tohle chtěl někdo udělat mě, tak toho materiálu má k dispozici jako stovky hodin, řeknu na tom internetu za posledních 6 let toho, co já jsem řekl. A teď úplně shodou náhod jsem točil podcast pro americký podcast AVCA a moderátorka mi tam říkala příklad, že pár let zpátky v USA někdo už pár let, jo, to si vím, že ten vývoj je 3-4 roky, ale už 2 třeba roky zpátky ona říkala, že někdo napodobil hlas jejího syna a poslal prarodičům jako zprávu, hele babi, já jsem prostě v strašným průšvihu, potřebuju okamžitě, abys mi převedla nějaký peníze, prostě vysvětlím ti to potom. A že jenom díky tomu, že ta babička tam viděla nějaký ty červený vlajky, tak zavolala nejdřív té moderátorce a ptal si, hele, jak je v pohodě, jako co se s ním děje. On říká, no jasně, je ve škole, nejspíš je jako na hodině nějaký a tímhle způsobem vlastně zabránili tomu, aby ten útočník získal ty peníze. Tak ty jsi měl jako ten příklad taky skvělej a to si taky myslím, že je důležitý dneska ukazovat těm zaměstnancům, protože vem si, že třeba účetní zavolá finanční jako ředitel a dají nějaký povel a to dneska je jednoduchý pro ty útočníky, že jo? Oni to zvládnou jako celkem rychle. No jasně. Jo. To jsou furt jako ty pracovní příklady, jo. Ale když jsme vlastně mluvili i o tom, proč si myslíme, proč podporujeme ty aktivity kybercentra, vem si prostě třeba jakoby tu rodinnou situaci. Jo. Dneska vygeneruješ obrázek a kolega právě, jeden z klientů, tak si z nás vystřelil, máme takový WhatsAppový chat a on si pomocí ChatGPT a s nějakým kamarádem grafikem prostě vyfotil svoje auto a pomocí umělé inteligence ho nechal jako schořet a prostě poslal nám fotku, kde to auto bylo prostě schořený. A říkám, ty brďo, prostě jo, Škoda, jo, Mercedes prostě v garáži, elektroauto. Vem si situaci, že a to právě jsme se o tom bavili, tak mě jako tu myšlenku jako vnuknul. Vem si prostě situaci, že přijde někdo za tvým dítětem a ukáže takhle jako auto tebe nebo tvý manželky a řekne, pojď se mnou, mamka měla bouračku. Jo. A v tu chvíli to děcko vypíná a jde. Jo. Takže jako, vím, že to je blbý příklad. Jo. Já nechci tohle nějak jako to, ale je potřeba si uvědomit, že vlastně my potřebujeme do těch dětí tohle dávat a potřebujeme prostě začít od malička. Jo. Bavit se o těch rizicích, co se může stát a prostě ta technologie tu je, s tím nic se neudělá a musíme to povědomí o tom šířit prostě co nejdál a proto si myslím, že ty aktivity třeba jsou důležitý, ale zpátky do toho pracovního prostředí. Je to, jak říkáš, prostě tam jde napodobit hlas, video, všecko a ve finále jako nevíš, kdo ti volá. Takže i tyhle ty témata třeba toho deepfakeu můžou být tím doplňkovým tématem, který firmy můžou v rámci svých bezpečnostních těch programů školit.
A možná ještě jenom poslední poznámka k tomu, jak to připravuju s týmem. Jo. Ono je třeba to téma těch influencerů. Já už bych to taky třeba dohromady tolik nedal. Já už jako nekoukám na Instač, abych to rozkryl, jako rozumím tomu té problematice, ale potřebují ty mladý kluky, který prostě jako to znají prostě líp už jak já a s nima to připravit dohromady. Takže tady vidíš zase, že ten generační střed a ta spolupráce těch dvou různých generací je jako strašně potřebná. A jde vám to super, ještě doplním k tomu deepfakeu, to jsem zase, a teď nevím, jestli to mám vůbec říkat, abych lidi nenabádal k něčemu, jo. Ale jak jsou lidi kreativní, jenom to ukazuje. Když ty říkáš s tím obrázkem toho auta, tak jsem viděl, že lidi začali dělat, protože když si objednáš třeba Foodoru nebo rohlík nebo cokoliv, tak můžeš reklamovat to zboží, když ho jako vyfotíš, že je rozbitý, třeba jogurty, jo. A lidi začali dělat to, že ty jogurty vyndají normálně na tu kuchyňskou linku, vyfotí to a nechají ChatGPT, aby to jako rozbil. A pak nahrávají tu fotku a ty platformy jim okamžitě vrací peníze. A to jsou všechno, vlastně se řekne, vektory útoku dneska, který vznikly díky tomu jako v té umělé inteligenci. A ty firmy na to podle mě nestačí prostě reagovat. No. Není to jenom ty jednotlivci, že jo. My jsme měli jednoho zákazníka a jak máš vlastně takový ty funkce, když si zakládáš účet, tak můžeš to udělat elektronicky, že vlastně už nepotřebuješ chodit na pobočku. Tak ty tam nahraješ občanku. A pak je takový ten krok, že oni spustí nějakou aplikaci v mobilu a ty prostě různě takhle jako krutíš obličem podle toho, jak on ti to říká. Představ si situaci, že vlastně já tu občanku někde koupím na dark webu nebo vyměním tam fotku a budu tohle dělat. Takže já tam pošlu jako cizí občanku s cizí fotkou, tu tam předložím, pokud to ten systém nepozná, tak vlastně na té kameře on už potom snímá jenom ten obličej z té občanky. Takže já můžu si takhle založit účet třeba na někoho jiného. Nebo naopak ten člověk bude exponovaný jako ty v různých podcastech a já si ten obličej pomocí deepfakeu vyrobím a on tam bude dělat to, co prostě chci. Jo, takže jsme testovali ten systém tohodle z toho ověřování a jako některý ty use case opravdu ten systém měl problém rozpoznat. Takže je to nejenom třeba na těch Foodorách, ale jsou to pojišťovny, vem si pojistné události. Jo, na jedné straně pojišťovny se snaží digitalizovat ty věci, takže mají systémy, kam nahraješ fotku a ten systém ti dokáže vyhodnotit, jestli to sedí nebo nesedí to rozbitý auto s tím, co jsi tam napsal. Na druhou stranu já tam můžu podvrhávat fotky prostě schořelého auta z garáže. A pokud to nebude kontrolovat člověk, tak zase prostě obcházím technologií, která má ty pojištění pomáhat, tak já tou technologií obcházím tu. Je to vidět, no jasně, vidět, jak ten exponenciální růst opravdu, jako říkám, to nedopadá jenom na ty běžný uživatele, na ty firmy, že musí zavádět úplně jiný kontrolní mechanismy a teď vymysli to za prostě půl roku, že se ti něco takového začne dít, to jako často se ty systémy vyvíjí roky, jo. Co si, teda my jsme se bavili o té platformě Digitální Česko, pak je tady ještě Kybercena, kterou je EY partnerem, tak taky skvělý počin, kde se vlastně může potkat ta komunita. Jak na tebe působí vůbec ten gala večer a celá tato myšlenka oceňovat vlastně lidi a organizace školy a tak dále? Je to skvělý, protože tady vlastně z takového není, že jo? Nebo my máme jednu jako EY cenu, že jo? Cyber Security Trophy, o tom ty víš svý. Jasně. A jiná jako velká cena tady prostě vlastně není, takže je fajn, že ta komunita se potká, je to něco, o čem se mluví, něco, co to téma promuje dál a myslím si, že je jako fajn ty lidi potom třeba ocení za tu práci, protože vždycky jsou tam zajímavý projekty, dozvíš se prostě věci, které třeba normálně úplně prostě v těch novinách jakoby nejsou a proto prostě ta komunita a tahle akce mi připadá jako skvělá, že vlastně ty informace se takhle šíří a vůbec ta kyberbezpečnost se pak dostává do toho povědomí. A hlavně člověk může poznat vlastně přesně ten večer v té komunitě jako ty další lidi. To je na tom skvělý. Já jsem se chtěl zeptat ještě ve spojitosti s tím, jestli vlastně my jsme se bavili o těch o deepfakesích a o tom, jak se ty podvody stávají čím dál tím více sofistikovanými. Banky jsou taky jako velkým hráčem vlastně na poli, na který útočí úplně, nebo na který míří úplně jako nový typy útoků a na jejich zákazníky hlavně. Máš nějaký třeba informace o tom, jak banky se snaží vypořádat prostě s tím, jak tohle všechno jde dopředu? Třeba banky z mého pohledu už dlouhodobě jako regulovaný byly, ta regulace tam byla silnější než v těch ostatních segmentech, takže celkově to zabezpečení jako jednak ty banky nutilo implementovat. Na druhou stranu my jsme třeba měli jako interní veřejný průzkum, viděli jsme si ho v EY pomocí jedné agentury a
cílem vlastně bylo zjistit to veřejné mínění o kyberbezpečnosti. A jedna zajímavá věc, co z toho průzkumu vypadla, že lidi vlastně v oblasti kyberbezpečnosti víc věří bankám, než třeba státním institucím, jako jsou úřady, školy nebo policie. Což je podle mě jako zapříčiněno tím, že ty banky do toho marketingu okolo bezpečnosti strašně investují. Protože když si vzpomeneš, tak vlastně jako běžná populace se s kyberbezpečností setká zejména v bance, protože ti přichází maily o tom, neklikejte, nevolejte s bankéřem a neposílejte peníze. A myslím si, že to se pak projeví v tom, že právě lidi vnímají banky někoho jako instituci důvěryhodnou, jako někoho, kdo je lídr prostě v oblasti vzdělávání kyberbezpečnosti a je teda bohužel smutný, že to je prostě daleko před, než třeba státní instituce nebo policie nebo úřad. Je pravda, že ty banky do toho musí šlapat, protože i často teď vlastně vidíme ty útoky, které jsou extrémně úspěšný a ty socioinženýrský útoky typu zavoláme jeden člověk, který se představí jako policista, druhý policista ČNB a teď vyvíjí ten nátlak na tu oběť a během 15-20 minut jsou jí schopní přesvědčit, aby převedla své peníze na nějaký jako další účet. Slyšel jsem rozhovory s lidmi, kteří pracují v bankách, kteří třeba nedělají nic jiného, než přesvědčují ty lidi, aby nevybírali nebo nedávali ty peníze do těch bitcoin matů, nevybírali nebo neposílali peníze na nějaký zahraniční účty. Dá se to, myslíš, vůbec nějak jako technicky třeba jako podchytit, aby jsme těm, protože já se často ptám otázku, vždycky říkám, jak jako tomuhle zabránit, jo. Tam asi jinak než edukací to prostě jako asi nepůjdeš, jo. Souhlasím, jako a hlavně nemůže ta odpovědnost z mého pohledu být jenom na těch bankách, jo. To je furt to jádro toho problému, o kterém hovoříme. Ta odpovědnost za kyberbezpečnost by měla být společenská, celospolečenská. Měli bychom se bavit o tom, jakou roli v kyberbezpečnosti hraje škola, jakou to má hrát roli, jakou má hrát rodina, jakou roli má hrát firma. Protože postavit to jenom na tom, aby banky prostě to zabezpečily, to podle mě nejde. To nikdy nebude tak, aby ty banky to vždycky dokázaly. Můžou mít sebe lepší systémy, můžou to detekovat, ale pokud ten uživatel nebude správně edukovaný o těch tématech, tak to stejně prostě udělá. Takže z mýho pohledu odpověď je ne. Můžou do toho investovat, jsou daleko, vidíme skvělý systémy v těch bankách, jsou extrémně daleko v té digitalizaci a v celkové zabezpečení, ale nikdy to prostě nebude 100% a potřebujeme tu odpovědnost prostě rozplácnout celospolečensky. Úplně, ty jsi zmínil vlastně vaší EI Cyber Security Trophy, teď jsem řekl správně, která oceňuje taky vlastně lidi z branže, kteří se snaží dělat ať už osvětu nebo v různých kategoriích vlastně pomáhat té kyberbezpečnosti. Já se teda přiznám, že jsem to teda vyhrál minulý ročník, což je teda strašně pěkný, protože já jsem to vlastně zmiňoval nedávno, že jak jako zase silný dopad to mělo, jo, protože člověk něco dělá 5 let, vlastně každý pondělí a sleduješ ty čísílka na tom YouTube kanálu, jak jako rostou nahoru, to vnímání té společnosti a pak vlastně přijde někdo jako v EY a řekne ti, hele, ty to děláš strašně dobře, tady máš jako ty ceny a teď já si pamatuju, že jsem na to koukal a vlastně jako, až mi to přijde, až mi to přišlo jako neuvěřitelný, že jste si toho vůbec všimli. Další ročník je příští rok, proto o tom mluvím. Tak mohl bys trošku třeba pohovořit, jestli je možnost někoho nominovat, nebo jak vůbec tahle soutěž funguje. Předně gratuluju. Děkuju. My jsme to téma trochu nakoukli. Já jsem se tak trochu jako lék, jestli to vlastně jako zmiňoval. Pak jsem si říkal, proč ne, protože vlastně je to skvělý, že jo. A ta soutěž vznikla, když jsem nastoupil, vznikla teda na Slovensku, kolegové z slovenské EY kanceláře ze Cyberu to vlastně měli první ročník a druhý ročník už jsme dělali spolu. Plánujeme tam zařadit Polsko, Maďarsko, že by to bylo jako mezinárodní. Ale zpátky k té soutěži. Ta soutěž se teda koná každý 2 roky. Má za cíl identifikovat vlastně talenty v oblasti kyberbezpečnosti, má několik kategorií. Za nás ten talent v té době prostě byl ty, protože to, co jsi dělal, bylo skvělý, bylo to nový, bylo vidět, že prostě do toho dáváš jako úplně všecko a to se vlastně celý projevilo do toho, kde dneska sedíme, že máš skvělý jako studio a vlastně jedeš. Takže já si myslím, že ta cena byla jako oprávněná a přesně tohle jsou ty příběhy, který si myslím, že ta soutěž má hledat. Má najít někoho, kdo se tomu věnuje, kdo tomu dává svůj čas, kdo opravdu tomu věnuje energii, svůj soukromý čas
a dělá něco, co je smysluplného v oblasti kyberbezpečnosti. A nemusí to být nutně penetrační tester nebo nějaký jako specialista, může to být prostě kdokoliv, kdo to téma třeba jenom šíří a to, co jsi dělal ty, tak třeba nebylo prostě čistě nějaká core bezpečnost a i přesto prostě si myslím, že to v té soutěži mělo prostě své místo, protože to je ten talent, který my v té soutěži se snažíme hledat. Koho nominovat? Nominovat můžeme všechny. My budeme ty stránky otvírat, předpokládám někdy na jaře, tam se vždycky spouští ta registrace, takže nominovat můžeme úplně kohokoliv. Já to budu určitě propagovat na svém LinkedIn profilu. Bude to na stránkách EY. Tou nominací to začíná. My vlastně pak s kolegama máme rozdělený týdebníček, takže já si beru Českou republiku, s každým se pak potkávám. Máme krátký rozhovor, já si vlastně z toho napíšu ten příběh, aby to prostě bylo trochu objektivní, ať prostě to není jenom na tom, že ten člověk něco napíše do formuláře, ale chci prostě si s tím pobavit o tom, jak to opravdu je. Pak zasedá porota a to vyhlášení těch cen. Máme jednu hlavní cenu, což je vlastně za Československo dohromady, a pak jsou vlastně různé kategorie za Česko a za Slovensko, takže hledáme vlastně tam i tam. Je to skvělý, takže může nominovat i jako široká veřejnost, teda normálně. Jasně. Tak vidíte, tak sledujte Jan Pich na LinkedInu a uvidíte, až to vystřelí. Ještě než se dostaneme k části, kde ti položím takové lehčí otázky pro naše odběratele, kteří jsou fakty zarytý fanoušci do kybernetické bezpečnosti, tak úplně nakonec chci zmínit něco, co třeba EY plánuje, nějaké vaše webové stránky nebo kontakty, v případě, že na nás kouká nějaká firma, měla by zájem o vaše služby. My jsme se v posledním roce strašně posunuli do té technické oblasti, takže to, co určitě plánujeme, je otevřít takový Microsoftí hub, protože EY vlastně je globálně partnerem Microsoftu. Jsme jednou z těch lídrovských firm, která na trhu vůbec celosvětově třeba adoptovala Copilota, takže připravujeme velké věci okolo adopce Copilotu. To bude, si myslím, téma příštího roku velký pro společnosti, takže EY v tomhletom doufám bude na té špici. Ale to, co bych chtěl zmínit, tak je ten tým. Já jsem strašně rád za to, že v tom EY můžu s lidma v tom mým týmu pracovat, to skvělí lidi, posouvají se. Ty témata, krom toho zákonu a těch regulací od NISky až po CDAčka, tak to, co si myslím, že je zajímavý, tak je opravdu třeba to školení, který ta Lucka piplá úplně od nuly, má spoustu partnerů a ty programy, který dělá, tak jsou mega zajímavý a v tom vidím velký smysl. Takže určitě to bezpečnostní vzdělávání, který stejně ty firmy budou potřebovat z pohledu nového zákona. Takže když už se to dělá, tak ať je to rozumný a smysluplný. Takže kdyby tě chtěl někdo kontaktovat, e-mail? Klasický jan.pich@cz.ey.com. Perfektní, děkuji ti moc, ještě mi neutíkej, jak jsem zmiňoval, pár otázek pro naše předplatitele. Vám děkuji, divákům na YouTube, no a pokud byste chtěli vidět ještě víc a opravdu vás zajímá kybernetická bezpečnost do hloubky, tak dalších 10-15 minutek bude k dispozici pro předplatitele Czech Cyber TV Plus, pouze na Czech Cyber TV. Honzo, ještě jednou děkuji. Díky. A vám taky. A klikněte bezpečně. Ale třeba AI Act, jako regulace umělé inteligence, je z mýho pohledu dobře, že se to dělá, protože to je přesně ta bariéra. Je nějaká technologie, když mluvíme o těch robotech, na kterou se vyloženě těšíš třeba? Zjistili jste někdy třeba něco o nějaký firmě a tu firmu to jako překvapilo, že ty informace někde takhle běží? S těma datama pak jako v tom marketingu pracují a to na tu oběť vytváří jako dvojí tlak. Jednak seš zamknutý, ale jednak prostě tady na tebe mávají právníci, že budeš mít žaloby na osobních ochranu údajů, že tě zdiskreditujou a podobně. To volal šéf v neděli ve 3 hodiny a říká, máš pás? Říkám, jo, mám. Máš platné? Říkám, mám. Tak já nevím, 8 na letišti. Jsem přijel na letiště, čekal kolega, říkám, ty jedeš taky, prostě jsme se potkali a vlastně se nevěděli, kam letíme. A najednou jsme dostali letenky, zjistili jsme, že letíme do Malediv. Přilítli jsme tam, byl tam ostrov a zašifrovaný prostě účetní systém. Ale ten ostrov byl takový jako luxusní rezort pro takovou, bych řekl, jako movitější klientelu. Takže zákazníkem prostě byli různí jako představitelé, prostě třeba z ruské vlády, z čínské vlády, prostě takovým jako okolí. To, že nefungovaly zámky, tak to se nějakým způsobem jako řešilo, ale ty data v tom systému, o tom, kdo tam kolik utrácí za co, nejsou úplně jako to, co byste chtěli, aby v takovémhle biznesu vám mohli.